slavnostní chvíli zažili děti společně s rodiči ve Vytířovicích. Přesněji řečeno, nejmladší občánci a jejich rodinní příslušníci, kteří se v pátek 14. října 2011 zúčastnili slavnostního vítání občánků, které se uskutečnilo v galerii Zámeček. Na úvod všechny přítomné v galerii přivítala paní Helena Feltlová, která uvedla děti ze základní školy ve Vytířovicích, aby svým vystoupením zpříjemnili slavnostní atmosféru. Poté se za obec Vytířovice slavnostního uvítání ujal starosta obce, pan Václav Mazánek. Není nic krásnějšího, než sledovat, jak se vaše miminko batolí, sledovat jeho první úsměv, první zoubky, první krůčky, taky čím jméno poprvé vysloví. Dne 14. října 2011 se občany Vytířovic oficiálně stali. Linhartová Naděžda, Hurtová Zuzana, Špička Richard, Matušů Jaroslav, Mach Radek, Procházka Adam, Sedláčková Vendula, Kovaříková Tereza, Matějková Eva, Maláč Petr, a Ondráček Tomáš. Tradiční přípitek sklenících džusů nechyběl ani tentokrát. U tradic ještě zůstaneme.
Další ze stromů, který bude připomínat přivítání nových občánků do obce, si sami rodiče zasadili přímo v parku před galerií Zámeček ve Vítířovicích. Závěrem rodičům gratulujeme a přejeme mnoho štěstí, zdraví a hodně trpělivosti při výchově svých ratolestí.